tomto krátkém videu vám ukážu, jak používat funkci Folders v programu Studio One. Pro tuto demonstraci jsem otevřel pár taktů bicích nahraných 7 mikrofony. Mikrofonem 1 až 7. Syrová nahrávka zní asi takto. Což je velmi pěkný zvuk. Jak k tomuto problému přistoupíme? Označím si kliknutím první track a s shiftem kliknu na poslední track, které chceme spojit. Všechny jsou nyní zvýrazněny a já kliknu pravým tlačítkem na jeden z nich a zvolím volbu Pack Folders. Tento adresář, tedy folder, nějak pojmenuji, nejlépe nějak popisně, a kliknu na tlačítko těsně pod tím a zvolím volbu Přidat bas. Vidíme, jak v okně Mix dole nám přibyl nový bas s ovladačem hlasitosti, kterým můžu ovládat celý tento adresář. Asi takto. Toto je asi nejsnazší cesta, jak používat adresáře a jak pomocí několika kliků získat nový ovladač hlasitosti v okně Mix. Díky za pozornost.